Tak jsme velmi vděční za příležitost trávit celý den spolu. Možná bylo dobré, kdybych to dělal každý den, ale v věčnosti takhle to bude. Kniha Židům byla napsána židovským věřícím, kteří byli vystaveni nátlaku a pronásledováni. Ty bratři a sestry začali dobře, jejich sbory rostly, evangelizovali, rostly ve správném učení, dokonce zůstali věrní i během pronásledování. Ale jak víme, křesťanský život není o tom, jak začneme, ale jak ho dokončíme. A tyto bratři a sestry měli před sebou ještě mnoho kilometrů. Čelili vnitřnímu i vnějšímu tlaku, aby se vzdali evangelia, vrátili se ke životu podle staré smlouvy a unikli pronásledování spojenému s vírou v Ježíše Krista. A tak autor píše, aby jim ukázal, jak obrovskou katastrofou by bylo opustit Ježíše a vrátit se ke staré smlouvě. Ukazuje jim nadřazenost Krista nad všemi aspekty staré smlouvy a píše jim i nám toto slovo napomenutí. Třináctá kapitola 22, tam čteme. Vyzývám vás, bratři, snášejte to slovo napomenutí. Ale co to je? Tato kniha, dopis nebo kázání je slovem napomenutí, slovem varování, slovem povzbuzení. A já bych řekl, že to i slovem lásky. Protože odhaluje srdce tohoto pastora pro svůj lid. Vidíme do jeho srdce, co je pro něho důležitý. Celým z lásky k ním. A na jejich duších mu záleželo. A mně záleží na vašich duších. Znám mnoho z vás. Modlím se za mnohé z vás. Jako kazatel, jako pastor mám místo v první řadě a sleduji, jak Bůh působí ve vašich životech a zborech. Vidím na vlastní oči, jak rostete a přinášíte ovoce. Na vlastní oči, tak jsem tady 14 let a vidím obrovské změny v Čechách. To taky víte a vidíte. Že na Kladně teď, 2023, v sobotu, celý den sál plný věřící, kteří milují Pána a chtějí mu sloužit, chtějí pro něho žít. Bůh dělá radikální věci v Čechách a v některých zborech. Ale zároveň viděl jsem taky, jak lidi, kteří uvěřili, kteří začali sledovat, kteří začali přinášet ovoce. Viděl jsem na vlastní oči, jak odpadli. Jak jsme investovali hodně času, jak jsme se snažili radit, dávat moudrost, pomáhat. A stejně odešli od Pánu a šli zpátky do života hříku. Hřích je zadusil, hřích zatvrdil jejich srdce a odpadli od živého Boha. Díky tomu jsem si více uvědomil, jak je hřích klamný a jak skrytě působí. A nejen v životech druhých, ale i v mém vlastním. Více než dříve si uvědomují,
že hřích číhá v srdci a dokonce dlouho dřímá a čeká na vhodný okamžik, aby zaútočil. Chápu, že varování z listů Židům není určeno jen těm, kterým kážu a sloužím, ale tento list je pro mě a toto varování je pro mě. Hřích chce mou duši. Svět chce udusit mou víru. Něco z toho mi objasnil jeden mrtvý přítel. Jmenuje se John Owen. V roce 1656 napsal knihu s názvem O umrtvování hříchů u věřících. Je to děsivě pronikavá kniha. To kniha o taktice hříchu a o prostředcích, které nám Bůh dal, abychom hřích usmrtili. A z četby této knihy je mi naprosto jasné, že se na hříchu nic nezměnilo. Taktika hříchu se nezměnila. Hříchy podvodů se nezměnily. Ničivá a zotročující povaha hříchu se nezměnila. A výsledek hříchu se nezměnil. Hřích je všude přítomný a neúprostný nepřítel, jehož jediným cílem je krást, zabít, ničit a zatvrzit srdce i věřícího. A proto pokud správně nepochopíme taktiku hříchu a strategii pokoušení a pokud nepodnikneme nezbytné kroky k jeho vykouřenění a udušení. Zůstaneme náchylní k hroznému konci, o kterém čteme v našem textu. Hleďte, bratři, aby snad v někom z vás nebylo zlé a nevěrné srdce, takže by odpadl od živého Boha. A proto se navzájem napomínejte každý den, dokud se říká dnes, aby nikdo z vás nebyl zatvrzen klamem hříchu. V tomto textu jsou dva příkazy, dvě zásadní aplikace, které musíme ve světle tohoto varování učinit. Chceme-li to dotáhnout až do konce, chceme-li být těmi, kdo se drží Krista až do posledního dechu a vstupují do radosti svého Pána, musíme dbát na to, abychom pravidelně zkoumali jádro své bytosti. To je první výzva. Prozkoumejte jádro své bytosti. Hleďte, aby v někom z vás nebylo zlé a nevěrné srdce. V Biblii se srdce vztahuje na souhrn tohoto, čím člověk metafyzicky je. Kdo je ve své bytosti? Písmo nás učí, že srdce je řídícím centrem člověka. Jo, myšlenky, úvahy, vůle, touhy, emoce a motivy. Ty věci, které víme, existují, ale nejsou viditelné, ty věci vycházejí ze srdce. Proto jsou všechna biblická přikázání zaměřená na co? Co je největší příkaz? Milujte Boha. Miluj Pána, svého Boha, celým svým srdcem. Celou svou duši. Celou svou myslí. Celou svou bytostí. Vnitřní člověk, jádro jeho bytostí, musí milovat Boha. A písmo učí, že lidské srdce je neuvěřitelně složité. A z jasného důvodu Boží slovo jasně učí, že my jsme stvořeni k obrazu Božímu.
Žádný jiný tvor není tak vznešený, tak úžasný, tak sloužitý a slávný jako člověk. Bůh nás stvořil, a to není nic nového, ale Bůh nás stvořil, abychom měli vztah s ním. Osobný vztah s Bohem. Bůh tě stvořil, abys mohl chápat jeho srdce. Abys ty mohl poznat Boha osobně. A když Bůh mluví, abys rozuměl tomu, co Bůh ty říká. A navíc Bůh tě stvořil k tomu, abys ty s ním mohl mluvit. A Bůh tě poslouchá, slyší tvůj hlas, vidí do tvého srdce. Mnoho lidí na světě hledá mimozemský život, se kterým by si mohli promluvit. Ale on už promluvil. Komunikuje od samého počátku. Přesto jsme zavřeli oči a zacpali si uši. To nám také pomáhá pochopit, jak hlubokou jsme klesli, jak zkaženými a zničenými jsme se stali. Místo, abychom chválili Boha, který nás stvořil, proklínali jsme ho. Místo, abychom děkovali Bohu, který nám slouží, popírali jsme ho podíl na našich poženáních a chválili sami sebe. Místo, abychom sloužili Bohu, sloužili jsme ďáblovým záměrům. Jak je to možné, že člověk, kterého Bůh sám stvořil, je tak daleko od Boha? Filipským 4, 17 až 19, toto tedy právím a dosvědčují v Pánu, abyste již nežili tak, jako žijí pohané, jak jsme žili my v minulosti, jak ještě žijou, jak žijou v marnosti své mysli, mají zatemněné myšlení a jsou odcizení od Božího života pro nevědomost, která je v nich kvůli zatvrzelosti jejich srdce. Bůh říká, choď se mnou, poznej mě. A člověk říká, ne. Bůh říká, to je zlo. A člověk říká, to je dobré. Bůh říká, já jsem tě stvořil. A člověk říká, já jsem pán svého života. Bůh říká, já jsem tě stvořil muže. A on říká, já chci být ženou. Já jsem pán. Já můžu dělat to, co chci. Já sám se svým životem. Lidský hřích je naprosto dětinský, hloupý, nevědomý a vzporný. A to vše vychází z toho, co Pavel nazývá zatemnělou myslí a zatvrzelým srdcem. Což je důvod, proč reformátoři označují jako úplnou zkaženost. Každá neviditelná schopnost člověka je padla, zničená, zkažená hříchem. Jeho mysl je zkažená, jeho vůle je zkažená, jeho motivy, touhy a úvahy jsou zkažené. Jak Roman už četl pro nás, nebo zevnitř, ze srdce, z jádro člověka, z řídícího centra, vycházejí zlé myšlenky, smilstva, krádeže, vraždy, cizoložství, hrabivost, špatnosti, lest, bezúznost, závist, urážky, pýcha, pošetilost. To vychází od člověka, protože to je v člověku. Je celá zkažený. A zároveň i kvůli tomu, že reformátoři pochopili, jak hluboce jsme zničeni, taky pochopili, jak silný je evangelium.
viděli, že evangelium regenuje, obnovuje a proměňuje hříšníky tak hluboce, že Pavel mohl napsat, je-li kdo v Kristu, je nové stvoření. Nová bytost. Staré věci pominuli, hle, je tu všechno nové. Když nás Bůh zachránil, neudělal jen to, že nás zbavil viny a uhásil svůj hněv, ale obnovil celého našeho vnitřního člověka. Obnovil naši mysl, obnovil naši vůli, dal nám nové srdce, změnil naše touhy a změnil naši schopnosti. A možná teď si říkáte, Roman to už řekl. No ano, ale je to všude v písmu. Celý evangelium je zaměřeno na to, že Bůh nejenom změní své tvé chování, abys byl dobrý člověk, ale Bůh změní ten zdroj zla. Že teď vychází z tvého srdce láska k Bohu. Trpělivost. Čistota. Láska k druhým. Efeským 2.1 taky vás vzkřísil. Přivedl tě zpět odloučený od Boha, když jste byli mrtví pro svá provinění a pro své hříchy. A proto můžeme žít pro Boha. Můžeme ho milovat. Ale stejně autor listu Řídům říká, dávejte si pozor. Hřích s vámi ještě neskončil. Hřích nezastaví lov, nepřestává toužit. Satan své bývalé otroky jen tak nepustí. Proto hleďte, aby v někom z vás, někom z nás, nebylo zlé a nevěrné srdce, takže by odpadl od živého Boha. A musíme být velmi teologicky přesný. Autor netvrdí, že obnovené srdce se může vrátit do smrti. Říká, že se ujištěme, že srdce v nás není srdce zlé. Zlé srdce, které není obnovené, srdce, které nevěří a nikdy skutečně nevěřilo. Tím říká, že to vypadalo. Byli mezi námi, žili jako my. Byli aktivní ve své víře, možná byli dokonce jímkou mezi bratry. Možná byl s námi jako horlivý bratr mezi námi. Možná byl výjimečným služebníkem, nebo evangelistou, nebo kazatelem. Já znám kazatele, kteří odpadli. Protože jejich srdce bylo zatvrzelé kvůli svodům hříchu. Zatvrzen. Řecké slovo je sklerunou. Zatvrdit. Odtud pochází slova skleróza. Ve slově roztroušená skleróza. Genetické onemocnění, které ničí ledviny, plíce, srdce, oči a centrální nervový systém, dochází k tomu, takže tkáň těchto orgánů stvrdne, takže nemohou správně fungovat. A pokud plíce jako nesprávně fungují, tak nemůžeš dýchat. Pokud vám stvrdnou ledviny, nemůžete z těla odstranit toxiny. Autor listu Řídům říká, že pokud tvoje srdce zatvrdne, nemůžete milovat, žít pro něj a být mu oddaný. Máme se zdát, co jako zatvrdne srdce? Co může nás odvést od Boha?
A on říká, klamem hříchu. Toto slovo znamená ošidný, zavádějící, svůdný. Jinými slovy, podstata hříchu spočívá v tom, že nechce, abyste věděli, že jste oklamáni. To znamená, že je pro nás důležité pochopit, jak hřích funguje, v čem je hřích záludný, jak nás klame, láká a pomalu zatvrzuje naše srdce. Zde je několik způsobů. Například hřích nás klame tím, že se zdá být neškodný. Hřích nás klame tím, že se zdá být neškodný. Kousek ovoce pro Evu, prut zlata pro Akána, trochu více chvály pro Ananiáše a Safiru. Jako ve skutečnosti, kdo nemá pichu ve svém srdci? Kdo nechce trochu víc slávy od člověka? Roman bude vděčný po konferenci, aby slyšel, že je kázal úžasně. Ale co, když ty věci nás vedou pichu? A abychom si mysleli, to je jenom malý hřích. Jak špatně to může být? Malá lež. To jsou jen chybičí. Zničí můj život jenom jeden. Hřích chce vypadat malý, abys neviděl, jak hrozný bude ten pad. Jak ničivý to může být. Slyšeli jste o botulinu, klobásovém jedu. Nanogram toxinu, 1 000 000 000 gramů může zabít člověka. Ke usmrcení každého člověka na planetě Zemi by stačilo 7 gramů toxinu. Stejně tak stačil jediný hřích, aby přivedl celé lidstvo do záhuby. Jeden hřích přinesl pád celého světa. Jeden hřích otevřel brány pekla. Jeden hřích splodil miliardu hříšníků. Jeden hřích. A proto musel zemřít Ježíš Kristus. Neuvěrujme si ničivou povahu a moc hříchu. Pornografie ničí lidi všude na světě. Muži a dokonce i ženy, kteří se na něj to dívají a starují to, ničí sami sebe. Lidé, kteří se podvolují učinkování v těchto snímech a filmech, ničí sami sebe. Posmíváme se nevzdělaným kmenům, které nemají elektřinu a běhají nazi a přitom máme svou takzvanou vyspělou civilizaci, které si myslí, že pornografie je přirozená. No botulin je taky přirozený. Neexistuje malý hřích. Jeden hřích zničil celý svět a každého člověka. Když si říkáte, že hřích je malý, když opakuješ a říkáš si, tak je to malý, to je znak, že jsi na cestě odpadnutý. To je znak, že přesně co vidíme v textu, je to, co se děje ve tvém srdci. No, hřích je malý. Další způsob, jak nás hřích klame, tím, že se zdá být odvladatelný. Že zdá být odvladatelný. Eva si myslela, že má všechno pod kontrolou.
Satan ji uklámal tím, že se tvářil, že má situaci i výsledek pod kontrolou. Aby si myslel, že mohla chápat, jak to dopadne a jak to bude potom. Jako věděla, že to, co chtěla dělat, bylo špatný. Pochopila, že ten byl správný před Pánem. Vzala pro sebe. Dala svému muži. A co potom? Co si potom řekli? Tak nic. Nic se nestalo, tak jdeme. Ne. Vina jednoho hřícha byla tak velký, že se snažili utéct. Jeden hřích. A se hrozně bali Boha. Jeden hřích je oddělili od Boha. Jeden hřích by je vedli do pekla, kdyby Ježíš Kristus nepřišel. Hřích klame tím, že vede nás, abychom si mysleli, že my máme všecko pod kontrolou. Zvládneš mít pod kontrolou. Můžeš přestat, až budeš chtít jen o něco více, jen trochu. A pokračuješ a už tě to netrápí. Už se nebojíš. Strach z Boha se vytrátil. Odstupuješ od živého Boha. Pokud žiješ v hříchu, tak nemáš kontrolu. To je přesně opak. Hřích tě kontroluje a ty jsi otrok hříchu. A pokud pokračuješ hříchu a si říkáš, ale ne, já nejsem otrok hříchu, já mám všechno pod kontrolou. No, to je přesně ono. Vidíš? Máš zatvrzlé srdce. Jsi sám slepý k tomu, co se děje ve tvém srdci. Dalším způsobem, jak nás hřích klame, je překrucování jeho těžké povahy. John Owen ve své knize vysvětlil, že na začátku, když věřící upadne do hříchu, který považuje za velmi špatný, je často kvůli tomu velmi zlomený. Cítí svou vinu a stud. Cítí bolest poskrněného svědomí. Si říká, já to nikdy neudělám znovu. To bylo naposled. Jsou do nějaké míry zničeny z toho, co spáchali. Ale mnozí z těch samých lidí, kteří ve svém životě nenávidí tak hrubé říky, považují za maličkost vynechání bohoslužby, zanedbávání písma nebo zanedbávání modlitby. Možná to platí pro nás. Chceme myslet na pornografii, nemravnost, opilství, na temné černé hříchy. Pokud však zanedbáváme Boží slovo a modlitbu, to jsou věci méně špatné. Bratři a sestry, nejsou. Bůh tě nezachránil, abys byl dobrý člověk. Bůh tě zachránil, abys žil pro něho. Abys měl vztah s ním. Aby tvoje srdce jemu patřilo. Čtení písma. Rozhovory s Bohem v modlitbě. To jsou důvody, proč Ježíš přišel a zemřel. Bůh tě vykoupil za cenu života svého syna, abys s ním měl společenství. A teď opustíme cíl, pro který nás zachránil a budeme si myslet, že je to malý hřích. Každý hřích je vážný.
ale opustit a zanedbávat Boha je však nejhorší. A mimochodem důvodem, proč se lidská srdce zatvrzují hříchem, je to, že je neobměkčuje Boží slovo. Boží slovo udržuje naše srdce měkká. Boží slovo udržuje naše srdce poddajná jeho vůli a přizpůsobitelná jeho přáním. Odstraněný má však za následek tvrdost. V pondělí večer jsme se dcerou připravili večeři. Zapnul jsem troubu, ale zapomněl jsem vyndat plechy z trouby, proto jsem je musel nechat vychládnout, než jsem je mohl použít. A Lydia mi řekla, abych je vyndal a dal ven na chladný vzduch. A za 120 sekund byly ledové. 2 minuty. A bratře, sestry, to může, je to stejné jako s našimi srdci. Pomalu se zahřejí srdce, ale daleko od Boha rychle vychladnou. Udržujeme svá srdce měkká a naplněná Boží láskou tím, že se věnujeme Božímu slovu a modlitbě. Proto jsme věnovali první kázání evangeliu. To by byl špatný způsob začít konferenci. Naše naděje je v tom, co Ježíš Kristus pro nás udělal. Tam se rozhoří oheň, tam se rozhoří láska. Nečekáme, až máme pocit lásky ve svých srdcích vůči Bohu. Budeme čekat dlouho, strašně dlouho. Protože, jak jsme slyšeli, ta láska nevýplývá z nás, to přichází od Boha. Bůh svou lásku v nás působí. Když my se díváme na jeho lásku vůči nám. A proto, i když nemáme pocity, i když nechceme číst Boží slovo, musíme jít k Božím slově a během čtení Bůh působí, Duch svatý působí a mění naše srdce a dává zpátky tu lásku a oheň a touhu, abychom chtěli znovu žít pro něho. Neúctíváme Boha na základě pocitu, na základě pravdy. Ježíš Kristus nevstal a řekl, hele, dneska já si myslím, že bych chtěl zemřít. Dneska mám ten pocit, tak jsem připravený zemřít. Jsem připravený dneska být ukřižován. To neřekl. Bál se. Byl pokoušen, aby utekl. Ale v lásce a poslušnosti šel na kříž. Vzal na sebe tvoje hříchy. Čelil Boží hněvu za tebe. A teď je to správně, abychom ho uctívali, i když nemáme ty pocity. Musíme ho uctívat, musíme mu sloužit a žít s ním v blízkosti. Jinak naše srdce zamrznou a my odpadneme. A další, jestli zvládneme, já vím, že to těžký, ale hřích zatvrzuje naše srdce tím, že nás postupně a pomalu odvádí. Hřích zatvrzuje naše srdce tím, že nás postupně pomalu odvádí. Když někdo unese dítě nebo ho svádí online, dělá to způsobem, který vypadá neškodně. Mluví podmanivě, chovají se láskavě, postupně a pomalu budují vztah s tím dítětem, aby získal důvěru. Pomalu a trpělivě přitahují oběd. Jakmile však mají oběd v hrsti,
uskutečnit svůj zlý záměr. To je, jak funguje hřích. Postupně láká a chytá do pasty. Chtíč chce na začátku jen trochu, jen malo. Jeden pohled, několik pohledů, několik nevhodných myšlenek. Ale pak vás to zavere ještě hlouběji do díry. A když ne, když překročíte hranici, o které jste si nikdy nemysleli, že ji překročíte, jste šokováni a zděšeni. Ale proč? Boží slovo nám říká přesně, jaký způsob má hřích do našich životů. Hřích působí a vede nás pomalu. Hřích za hříchem. Abychom pomáli oslabeno. Aby svědomí byl oslabený, oslabeno. A tím, že hřích nás vede postupně, ani nemáme pocit, co hřích dělá. Protože na začátku nevedl nás přímo do hloubce, ale jenom pomalu. A postupně bolest hříchu odchází, abychom mohli pokračovat dál do horšího, do horšího, do horšího, do horšího. A potom ani nevíme, kde jsme. Co se děje? Vaše srdce se postupně zatvrzuje. Hrůza záludnosti hříchu spočívá v tom, že to nevidíte. Marek 4, 18 až 19. A další jsou ti, kteří jsou rozsévány do trní. To jsou ti, kteří uslyšeli slovo. Chodili do sboru, byli pokřtěni. Mluvili jako věřící, ale potom přicházejí. Potom přicházejí starosti tohoto věku. A svou bohatství. A žádosti po ostatních věcech. Abychom pochopili, že úplně všecko může nás odvést od Krista. Žádostí po ostatních věcech a dusí slovo, jak pomalu. Pomalu. Postupně. Ježíš říká, že mohou zničit tvou duši, zatvrdit tvé srdce a přivést tě k odpadnutí od živého Boha. To je, jak vážný je hřích. A nechci pokračovat. Ale pokud teď máte lepší pohled, nejenom na řík, ale i na to, co se děje ve tvém srdci. Jestli teď chápete, jak řík působí, jak řík se snaží tě odvádět od Boha, tak jsi líp připravený v tom boji. Je další aplikace, což je pozitivní konečně. Letě, bratři, aby snad v někom z vás nebylo zlé a nevěrné srdce, takže by odpadl od živého Boha. A proto se navzájem napomínejte každý den, dokud se říká dnes, aby nikdo z vás nebyl zatvrzen klamen hříchu. Aplikace toho, co máme dělat, ohledně toho, co jsme slyšeli. Musíme se navzájem napomínout každý den, dokud se říká dnes. Slovo přeložené jako napomínejte má širší rozsah než pohled. Nadbádání může znamenat varovat i povzbuzovat. Slovo je parakaleo. Doslovně znamená volat na svou stranu. To obraz toho, jak jeden volá druhého, aby přišel a ten, kdo ho volá, ho obejme ho, aby ho povzbudil a osobně s láskou ho, spíš s láskou k němu promluvil. Do obraz Mirka Ždícha.
to dělá. Přichází a ptá se, jak se máš, jak to jde. Vlastně, sestry, autor říká, že to musíme dělat my každý den. Zní to jednodušší. Spíš zní to jednodušeji, než to ve skutečnosti je. A já vím, protože jsem pastor, jsem kazatel. To je moje práce. Já musím vás napomínout nebo povzbuzovat. Ale to znamená, že předtím, než můžu vám říkat věci, tak já musím poslouchat. Ale to je těžký, protože jste Češi. A nechcete otevřít své srdce. Nechcete být otevřený. Američani taky ne. Povrchně, ale ve skutečnosti ani jeden z nás přirozeně říká, ha, tady je moje srdce. Tady je to, co je v ní. Naopak, jestli já vím, co mám ve svém srdci, já nechci, aby Roman věděl. Ale škoda je pro mě, protože cíl, když já otevřu své srdce a ukážu Romanovi, není, aby Roman mě zbyl. Naopak, aby Roman mi znovu kázal, co jsme slyšeli dneska. Aby mě povzbudil evangeliem. Abych slyšel znovu. Hřích je silný, ale Ježíš je silnější. Moje srdce může být špinavé, ale Ježíš okamžitě to může vyčistit. A proto je to velká výhoda, když mám někoho, s kým můžu sdílet své pokušení nebo své říky, své slabosti. A autor říká, že potřebujete mít vztahy, ve kterých se navzájem budujete. A proto existuje církev. My se navzájem potřebujeme. Bratři starší, jestli můžu. Já jsem teď starší, není mi 30. 47. A já vím, že pro nás starší muži je to i Češi budovat ty vztahy s dalšími bratry. Jsme spokojeni být sami uzavřený. To je katastrofa pro tebe i pro sbor. Co potřebují ty mladí? Potřebují staršího bratra, který přichází parakaleo, říká, jak se máš ty? Jak to jde s Kristem? Jak je ten boj proti hříku? Za co se můžu za tebe modlit? Jak ty můžu sloužit? A pokud si myslíš, že ten mladší bratr se otevře se srdce okamžitě během prvního setkání, už tomu rozumíš, že takhle to nejde. Ty musíš budovat ten vztah, ty musíš získávat důvěru. A to začíná i tím, jak žiješ ty, ne dokonalý, ale zbožný život. Jak vedeš svou rodinu. Jak ty sám chodíš a sloužíš Ježíši. A potom můžeš přicházet, potom můžeš přijít k tomu bratovi, mladšímu. A budovat ten vztah, investovat do jeho života. A pomáhat mu. Povzbuzovat to. A Boží slovo říká, že sestry mají úplně stejný úkol. A mladí, vy potřebujete se najít zbožného bratra. Neříkám, že přijít jako komukoliv a říkat všecko, co se děje ve tvém životě. Ne. Ale najdi zbožného bratra, pokud jsi muž, nebo zbožnou sestru, pokud jsi žena. Najdi někoho, kdo může tě
ti pomáhat, může investovat, může tě vést. A někdo, kdo se ptá, jak se ti daří v Kristu? Jaké jsou tvoje pokušení a slabosti? Co působí úzkost ve tvém životě? Proč? Proč jsi přestala chodit? Proč jsi přestal chodit? Za co žiješ? Vy a já potřebujeme někoho, kdo nám ukáže věci, co možná my nevíme a vidíme. Každý z nás má třísku. A Ježíš proto říká, tak musíme ho sundat. Musíme ji sundat. Musíme na sobě pracovat, ano. Ale potom musíme pomáhat ostatním. A ještě jednou. Nejvíc potřebujeme někoho. Co já potřebuji od vás, co vy potřebujete ode mě, je veď mě zpátky a zpátky znovu a znovu a znovu na to, co udělal pro nás Ježíš Kristus. Ne, nejenom otázky ohledně toho, co děláš ty, proč to neděláš ty, proč nosíš to takhle. Ale co? Máš svobodu v Kristu. Nejsi otrok hříchu. Nemusíš pokračovat tím způsobem. Potřebujeme bratry a sestry, kteří jsou moudří, kteří chápou, jak působí hřích a kteří jsou schopni oslovit srdce neprázdnými pravidly, předpisy a tradicemi, ale pravdou evangelia Ježíše Krista. To je, co potřebuji já. To je, co potřebujete vy. Pane Bože, prosíme tě, pomoc nám na základě toho, co jsme studovali, pomoc nám, pomoc každému, aby zkoumal své srdce, jestli jsou tam tajné hříchy, možná jako sám ví, nebo možná neví. A pomoc každému, aby sundal ty věci. Pomoc nám, abychom rostli v Kristu a abychom aplikovali ty věci, aby každý byl připravený pomáhat druhému na cestě věčnosti. Pane, děkuji ti za ty sbory, kteří jsou zde. Jsme sbory, ale zároveň jsme jedna církev. Prosíme tě, aby každý sbor rostl víc a víc. Dej jim víc zbožných mužů, zbožných žen. Děkuji ti, Pane, za ty bratry, jak kážou věrně. Dej jim sílu, moudrost. Buď s nimi, Pane, pozbuzuj ji a použij je, Pane, ke tvé slávě a ke budování českého sboru, české církve. Amen.